sekundy pět? Jenom dvě. Hádi do prčic, ty vole. To mám neměkl už. Ty jdi taky natočit s tou kamerou. Jdi tu kameru, víš? Že se mu to vůbec povolili tohle. No, já to můžu zahrávat. Jsou momentky takže. Přesně. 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 Fotograf. Když ten systém je tam, když se vybudoval, tak ty známky, tak otázka. 460, jo, díky. Já myslím, že jo. Na rozdíl už nedáváme nic, jo.